Válečníci U14 hráli další extraligový zápas doma proti USK a prohráli v okleštěné sestavě. Hodnotit bude jako první Kopy. Já jsem si, že jsme zápas začali hodně dobře. Bojovali jsme, ale byli jsme minus 3 klíčoví hráči a to udělalo pak velký rozdíl na velkých hráčích USK. Celý zápas jsme se nějak tak drželi na hranici 15 bodů a na konci nám utekli o 25. Dobře, děkuju. A Matas Buben? Za mě to byl celkově dobrý zápas, měli výškovou převahu, takže měli víc útočných a obraných doskoků. A nám ani nepadalo moc střely z podkošů, ani z dálky. A mě taky, no, jak říkal Kopy, že nám chyběl 3 klíčový hráči a to asi udělal ten rozdíl. Okay. Dobře, Kopy, to by se dneska dařilo, 35 bodů. Na konci ale nepříjemný pád. Chceš pohodět? Jo, už jo. Je to dobrý, co jsi narazil? Zadek. Zadeček. Dobře, kluci, ať se daří dál. Dobrý zápas.